Ahoj všichni, vítejte u mého druhého videa a dnešní video bude o tom, jak trénuju během týdne. Teďka to mám takový dost variabilní, spíš jakoby se soustředím na kondičku a vytrvalost. Jo, zase popelnice, super. No, takže teďka jedu na lekci, na harfu, jak se to jmenuje, body pump, ještě jsem na tom nebyla, tak jsem zvědavá. Jsem taková nějaká naštvaná furt teďka poslední dva dny, takže to zase potřebuji dostat, takže ozvu asi z fitka. In my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play. How I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes. Taking shots, skipping breaks, feeling... Lekce byla fajn. Bylo to vlastně takový jako celotělo. Zase tady mám s sebou svoji knížku. Takový celý tělo, bylo to jako rozdělené na sekce. Nyní jsme vlastně jeli nohy, pak jsme si dali asi záda, prsa, bicák, tricák. Pak jsme jeli snad zase nohy a pak ramena a ještě břicho. A vždycky se to jako stupňovalo, že jsme třeba jeli, nevím, třeba na ty nohy jako nějaký dřepy. Klasický, pak třeba pomalu, dolů a rychle nahoru, jakože se stříhala i ta intenzita, tak to bylo fajn. A jo, fajn změna, asi. Bavilo mě to. A bolí mě celé tělo. Skoro jsem se nemohla ani oblíknout. To si myslím, že zítra to bude hodně špatný. Dobrý ráno všichni. Je něco před 9 hodinou a vyrazila jsem s něco zařídit. A protože jsem měla ještě čas, tak jsem se rozhodla, že se právě projdu. Protože to je takový parčík po cestě, tak je to jako fajn, že nemusím jít mezi barákama, i když na ně koukám. No, ale je tady parčík, takže to je pěkný. A jedu si něco teda zařídit a tak na 11. bych chtěla být ve fitku. Dneska si dám svůj trénink, full balíčko, tak bych vám z toho něco mohla ukázat. Tak jako cvičím, když prostě si dávám svůj trénink a nejdu na žádnou lekci nebo neběhám nebo tak. A jak jsem pokládala, tak včera mě teda hrozně bolelo tělo z toho pondělí. To jako byl fakt masakr a no, takže jsem měla jsem původně jako v plánu, že půjdu na jogu včera. Ale protože mě bolel celý člověk, tak jsem na tu jogu nakonec ani nejela. A místo toho jsem si přes den šla lehnout, jo, takže i někdy takhle jako to vypadá. Takže i když si něco naplánujete a prostě nejste v žádný přípravě nebo něco, tak prostě se stane, že jako, že prostě nejdete. Nedá se nic dělat, no, ale odpočinula jsem si a dneska jako teda i docela cítím pršek, furt. Takže ten trénink nebude nějak jako masakr, ale... Těším se na něj. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. Takže ahoj všichni, doufám, že mě slyšíte. Vítám vás u dalšího dne a další aktivity. Já jsem se dneska rozhodla, že půjdu na brusle, protože ještě je relativně dobrý počasí. Tak jsem přemýšlela, jestli mám jít běhat, nebo spíš brusle. A rozhodla jsem se po včerejším fitku na brusle a užijem si to. Protože pohyb by měla být hlavně radost, ne?
living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not. Tak jo, ahoj. Vítám vás od dalšího dne. Dneska už je pátek. Včera jsem vlastně, doufám, že mě slyšíte, protože tady je nějaký zápas basketu. Včera vlastně jsem byla na bruslích, to jsem ujela asi 8 kiláků, fakt na pohodičku. A pak jsem měla ještě čas a chuť, takže jsem byla ještě běhat. To jsem si dala 4 kiláčky, takže paráda. A dneska je teda už pátek a akorát jsem na harfě, jak můžete vidět ze mnou. A jdu do fitka, jdu si dát další full bodyčko v tomhle tréninku. Full bodyčko v tomhle týdnu. A jo, ukážu vám, co budu dneska cvičit. Nakonec jsem vám tam nic nenatočila, protože tam bylo hrozně moc lidí. Jak je pátek odpoledne, tak asi si to všichni chtěli jako odmakat před víkendem. Každopádně do popisku pod video vám dám můj trénink, co jsem měla. Tak to můžete zkusit a dám vám tam i ten minulej. Ten, co jsem vlastně cvičila ve středu, tak na to můžete kouknout. Dobrý ráno. Dneska je neděle, poslední den v týdnu. Já jsem se rozhodla, že půjdu ještě před prací běhat. Mluvte, jak vypadám. Trošku nenamalovaná, ale jo. Vlastně viděla, jak jsem mě naposled byla běhat. Takže jsem vám chtěla ještě říct, jak vlastně ten můj týden vypadá. Je to takový vždycky, jakože dělám, na co mám chuť, poslouchám své tělo, ale nějaký ten plánek mám. Trénuju tak 5x až 6x týdně, s tím, že 2x, 3x týdně si dám full bodyčko ve fitku, normálně silový trénink. Potom 2x až 3x týdně si jdu zaběhat, nebo třeba ty brusle, jo, a jednou týdně si dávám ještě jogu právě. Tenhle týden jsem ji neměla, chtěla jsem na ní jít, ale byla jsem unavená, tak jsem prostě odpočívala. Když mám ty dny volná, tak se jdu třeba projít, nebo právě pomáhám mamce s předěláváním chaty, jo, určitě to není jako, že bych celý den prostě jenom ležela a nic nedělala, jo. Člověk musí stejně fungovat, nějakou práci dělat a takhle, takže určitě jako aspoň regenerační procházka, nebo třeba můžete si zajít do sauny, já ji teda moc nemusím, nějak se mi tam blbě rychá, ale sauna, bazén, výřivka prostě. Ještě bych vám vlastně chtěla dát nějaký jako rady a tipy, jak si udržet ten vztah k tomu cvičení, jo? Nebo nemusí to být vložený cvičení, ale k nějaký ty aktivitě. Takže určitě za prvý najít si aktivitu, která vás bude bavit, jo. Je blbost nutit se chodit do fitka, když vás to tam prostě nebaví. Jestli je váš cíl jako hubnout, tak nemusíte prostě hubnout jenom v tom fitku, jo. Tady jde o to, že můžete zařadit jakoukoliv aktivitu. Naše tělo prostě spaluje, i když já tady teďka sedím, máchám rukama, jo. Takže může to být jak procházka, běhání, kolo. V zimě třeba, až bude sníh, tak můžete jít na boby, jo, na lyže vlastně. A je to hrozně moc, takže prostě najít si sport, aktivitu, která vám vyhovuje, která vás bude bavit a naplňovat. Za druhý to potom bude vlastně stanovit si ty cíle na ten daný týden, vlastně rozplánovat si ten daný týden, kdy co budete dělat. Takže když já teda si řeknu, že mě baví fitko, baví mě běhání, baví mě yoga, tak třeba nevím, pondělí si dám fitko, úterý si dám běhání, středu si dám buď toto volno, když už budu cítit, že jsem unavená, nebo tu jogu, jo? Takhle se vlastně naplánuju celý ten týden. A potom vždycky stejně záleží prostě na tom, jak se já cítím v ten daný den. Jestli už jsem teda unavená, tak si tam dám tu pauzu. Nic se nestane, když si tu jogu vynechám, jo. Potom se právě může stát, že když si to nenaplánujete a chcete jako se nějak hejbat,
tak pak zjistíte, že v tom týdnu jste úplně zapomněli a najednou je pátek a boom, je víkend, že jo? A vy jste nic pro sebe neudělali. Třetí bod bych určitě uvedla, jestli se cvičením a celkově jako nějakýma aktivitama teprve začínáte a necítíte se úplně komfortně chodit třeba právě do toho fitka jako sami, tak si můžete najít nějakého parťáka, nějakého kamaráda. Jestli kamaráda nemáte a se cvičením začínáte, tak doporučuji třeba nějaký ty lekce společný, kde najdete ty lidi, kteří vlastně mají úplně ty stejné zájmy a tam se vlastně můžete zblížit a poznat právě někoho nového, v čem mi ty lekce přijdou super. Jako čtvrtý bod bych uvedla hlavně zvednout zadek a jít se sebou něco dělat, něco pro svoje zdraví a pro svoji hlavu. No a pátý bod bude už jenom vydržet a čekat, až se výsledky dostaví. Tak jo, já doufám, že se vám video líbilo. Budu určitě ráda za každý like a odběr. Budu taky moc ráda, když mě budete sledovat na mém Instagramu, který můžete najít dole v popisku videa. Jestli jste ještě nevěděli moje dvě předchozí videa, tady někde vám vyběhnou, můžete se na ně kliknout a podívat. Tak jo, a já se budu těšit příště. Ahoj!